to příběh o obyčejném klukovi z Ústí nad Labem, který vlivem okolností přičuchne ke golfu, který se zjistí, že mu poměrně jde. V něm začne sbírat úspěchy, což ale samozřejmě trošku zacvičí s tím jeho životem, který do té doby byl hodně poklidnej. Dostane se do té vyšší vrstvy lidí. Je to takové to pozlátko toho všeho. Mimochodem, já jsem to pozlátko zrovna. Dostane se do této společnosti a začne jakoby vnímat i ty kladné stránky, ale i ty záporné stránky. A následují nějaký vztahový lapálie, finanční lapálie a je to ale hezký příběh, takže dobře končí a všechno se v dobrém vrátí a Honza ukáže, že to zvládne a že s tím naloží správně. Je to vlastně takový úplně jako jednoduchý příběh, který ale je vlastně úplně reálný ze života, protože se furt opakuje. Je to film o tom, že i když je život nespravedlivý, i když se všechno nedaří, i když má člověk hrozný problémy, tak když napře sílu, tak je může překonat a nebo to se nevzdá. A je to samozřejmě taky film o svodech velkého světa, o tom, že člověk často zabloudí. A když má v sobě ale tu sílu, tak se dokáže vrátit. Takže taková milá pohádka, která má dobrý konec. Tak dneska je to více jak rok a půl dozadu, když za mnou přišel můj kamarád Marek Schmid s tím, že tady schází nějaká pořádná komedie třeba z golfu. A já jsem to bral nejdřív jako naprosto utopii. Naprosto utopii, když jsem si říkal, z golfu se nemůže nic napsat, není kdo by to napsal. No a on za 3 dny za mnou přišel s námětem. A ten námět byl tak dobrý, protože byl vtipný už od samého začátku, že jsem postupně na to nabral lidi jako Radek Jon, jako Jardan Dolejš, jako jsou další a další a další a začali jsme psát scénář. Já jsem se tomu filmu velmi bránil, protože jsem si říkal golfový film, co to má znamenat a koho to bude zajímat. A přesvědčovali mě tím, že mi neustále nosili námět a chtěli, abych to psal. Já jsem si říkal, to není můj šálek kávy, ale když jsem to četl, tak jsem si říkal, pozor, pozor, my tady všichni píšeme depresivní, hořký, krutý filmy, kdy jsme naštvaný, rozhořčení mladí muži. A tohle je najednou takový pohlazení a ta doba je teď taková, že to pohlazení vlastně má smysl. Mě fascinovalo, že ten kluk Honza je z Ústí nad Labem a dostal se vlastně přes změtí nádobí do velkého světa. No a já jsem taky z Ústí nad Labem a vlastně, když jsem přišel do Prahy, tak jsem měl nádobí, tak jsem si říkal, tak proč to neskusit. Aby to bylo zase úplně solitární a aby to lidi viděli, že se nám natočit v Česku něco úplně jiného a nějak úplně jinak. A tohle já bych neuměl, protože já fakt píšu ty hrůzy. Tak jsem si říkal, dobře, ale začne mě bavit na tom dělat dramaturga a vykládat těm scenaristům, tohle je hloupý, tohle předělat. Takže já jsem byl ten zlej, který mu vždycky poslali verzi a já ji vracel opoznámkovanou. Blbost, přepsat, znova. Vlastně v průběhu loňského jara se přepisoval scénář snad 13krát, možná 20krát. No a začalo se točit loni v létě. Já jsem se o natáčení dozvěděl, když mi bylo voláno, abych přišel na casting, kam jsem několikrát poctivě docházel na x různých kol, až jsem měl pocit, že těch kol je dost a už jsem říkal, že mají dost materiálu na to, aby se vyslovili, jestli mají zájem nebo ne. Nicméně ve výsledku teda se to podařilo, já jsem roli Honzy dostal. Já jsem byla oslovena na přelomu května, června a byla jsem oslovena přímo už rovnou na kamerové zkoušky. A já jsem vlastně už ty kamerové zkoušky dělala s Filipem a já si myslím, že jsme si opravdu od začátku tak jako sedli hezky, že všichni měli z nás radost. Ale já dej tebou, tak si přečtu tohle. A až se ti ty tvý hlavičce rozsvítí, tak to tady podepíš. Ale je pravda, že jsem se tam ptala, že jsem si četla jakoby ten monolog, ten dialog a říkala jsem si, tak jsem ta hodná, anebo ta zlá? A tak jsme si chvíli povídali a pak teprve vypadlo jakoby po určitý době, protože bylo vysvětlováno, o co běží přesně, tak po určité době jsem pochopila, že já budu ta zlá. Tak já jsem si nejdřív sundala ty prstínky, ty šperky a tak, jakože budu teda tu cudnou blondýnku. A pak jsem si zase nadala a říkám, tak nic, tak budu tu drsňačku. Teď
Tak jak jsem se dozvěděla o tomhle filmu, to bylo hrozně legrační. Já jsem seděla v jedné kavárně v centru města, četla jsem si knížku a vedle mě seděl takový pán, který mě furt pozoroval jako prapodivně a říkala jsem si, co po mně chce. A po nějaký půl hodině se dodal odvahy a říkal, že se podílí na přípravě jednoho filmu a že zítra vlastně probíhají castingy a že zná moji tvorbu a že by byl rád, kdybych přišla na konkurs a že to zkusí jako zařídit v produkci a vůbec v té castingové agentuře. A tak já jsem si říkala, jako jestli náhodou nemá nějaký vedlejší úmysl, jestli mě spíš nechce zbalit nebo něco takového. Fakt je ten, že hned vlastně ten den se vozovali z té castingové agentury a říkali, ať přijdu na konkurs, tak jsem přišla na konkurs další den a na tu roli Teresky. A pak mi přišla za 14 dní zpráva, že jsem tu roli nedostala. Nicméně ale po 3 týdnech se ozvali znova z té castingové agentury a říkali, že se celý stav jako změnil a že vlastně furt si nebyli jistí a neměli vybranou tu hlavní postavu a že situace se změnila a že nakonec to teda budu hrát já. Teresko, co se děje? Co se děje? Jak to vypadáš? Jak z nějaký výlovy? Že budeme to dost sexuál. A teď jsem to furt já, ne? Tak co se děje? Tak nevíš, co se děje? Ty to vážně nevíš? Děje se tohle. Vidím to na každém rohu. Vůbec jsi se neuzval, jak jsi dopadl na tom turnaji a já ti jak nána držela palce. Pak tohle, co si mám asi myslet, že se děje. To bylo taky legrační, protože když jsem se dozvěděla, že teda jsem vybraná pro ten film a že to je film o golfu, tak jsem byla strašně ráda a říkala jsem si, že to je skvělý, tak se naučím hrát golf jako vlastně zadarmo a dostanu určitě nějakýho trenéra. No a pak jsem si přečetla scénář a zjistila jsem, že tady ta Tereska bohužel golf jako vůbec nehraje a ani vlastně tu golfovou hůl nevezme do ruky. Já jsem před natáčením golf hrál, nicméně nikdy jsem neměl zelenou kartu a byl jsem takový hodně amatérský hráč, ale vždycky mě to zajímalo a snažil jsem se, když jsem měl možnost si trošku zahrát. A samozřejmě, že ten impuls toho natáčení pro mě byl takový dobrý argument a motiv začít hrát víc. Takže krom těch oficiálních tréninků, které byly jako od produkce a k natáčení, tak jsem si začal ordinovat i nějaký vlastní a začal jsem víc hrát. Jako Filip si myslím, že už v tuto chvíli má určitě zelenou kartu a bude hrát golf skutečně dobře. Ten prostě k tomu má talent od přírody. Ale myslím si, že když nastupoval do tohoto filmu, tak ho neuměl a že se ho učil. A možná, že to je to autentično, že to je to právě na tom dobře, že skutečně od začátku to bylo přesně tak, jak je to v tom filmu, že on začíná prostě od té píky a neumí a na konci bude ten king, ten slavný, tak si myslím, že takhle to bude i ve skutečnosti. No, určitě jsem měl ten pocit, že je potřeba, abych dobře hrál, protože si myslím, že se to, zvlášť na tom švihu, hrozně moc pozná, jo? Že když člověk neumí, tak se to neolže a hlavně jsem si říkal, že potom, když nebudu slušný nějakým způsobem schopně hrát, tak to bude pro všechny strašně těžké natáčení. Bude se muset používat hodně double a všechno to bude muset být strašně stříhaný ze zadu, aby nebylo poznat, že to nejsem já. A tomu jsem chtěl předejít a i z toho vlastního jako dobrýho pocitu, abych to byl co nejvíc já a abych mohl říct, že jsem se ještě přitom něco naučil, takže rozhodně jsem měl ten pocit, že bych měl hrát skvěle, aby k tomu natáčení jako do toho něco přines. Musím říct, že tomu sportu přicházím víc a víc na chuť. A i když jsem ho kdysi odsuzoval, že to je sport prostě horní vrstvy 5000, tak teď si myslím, že to je sport s velkou filozofií. No, s Bobem to byla výborná spolupráce, jednak plná humoru, že jo, protože to natáčení s ním je opravdu zábavný, ale hlavně, já nevím, u něj je zajímavý to, že on rád improvizuje a někdy člověk jako neví, čím ten svůj výstup zakončí a já si myslím, že to bude jedna z kultovních scén toho Bobův automat na golfové míčky, což ve scénáři vůbec nebylo a myslím, že diváci pochopí. Automat na golfové míčky.
to by šlo. Tak. Ahoj. Přivezla jsem ty papíry pro Honzu z nemocnice. Milostní scény obecně bývají poměrně nepříjemné, ač to ve výsledku tak nevypadá. Ale to, co jsme tam měli se Sandrou nebo s filmovou Tereskou, tak to byly spíš takový hrátky s hráškem a takový břišní golf. Tady ta erotická scéna vlastně byla naprosto vkusně připravená, udělaná, natočená. Já jsem vlastně byla sice nahatá, ale je to snímané tak, že jsem vlastně schovaná vlastně za takovým sloupem dřevěným, takže není nic vidět. Víš, to byla stejně nějaká nula. Něco jako ty, víš? Já na rozdíl od tebe s tou tvojí spál. Klídek. Nešahej na mě. Nešahej na mě, co říkám! Na tuhletu scénu, kdy mě právě Míra tam atakuje a schodí mě ze schodu, přičemž já se zraním, tak tam se přiznám, že byl kaskadér za mě na to padání. To mi nebylo dovoleno a plně jsem si nebyl, když jsem se na to díval, nebyl jsem si jistý, jestli bych se chtěl takhle otloukat klobouk dolů před klukama. Natáčení bylo hrozně příjemný, protože všichni si z toho udělali takový prima prázdniny, takový odpočinek, sešla se tam výborná parta, herci byli úplně skvělí, protože prostě chtěli hrát a na tom obrázku je to vidět. A já jsem spokojený, já jsem si úplně spokojený. Odejdou s dobrým pocitem, uslyšejí výbornou hudbu od Káji Maříka, která je opravdu tím, že je jako živá a není to jenom instrument, ale jsou to opravdu živý smyčce a všechno, tak má pocit. Když jsem slyšel, že mám dělat hudbu z golfového prostředí, tak jsem si říkal, ty bláho, co s tím? Nebo jaký to vlastně bude? No, nemá to období tohle u nás, protože už jenom to, že vlastně tam bylo jenom 60 lidí k smyčce, jo. Což vlastně u nás opravdu je rarita a je to i dost venku rarita, protože ty smyčce se opravdu pohybují maximálně do 40 lidí třeba. Nám jde o to ty lidi pobavit. Nám jde o to, aby ty lidi přišli do kina, aby na hodinu a půl, nebo hodinu asi ne, ale hodinu a půl, aby si odpočinuli, aby vypnuli od svých každodenních starostí a prostě odcházeli s dobrým pocitem toho, že by to třeba chtěli prožít. Já si myslím, že by měli přijít do kina na Veny věci, protože je to ideální příležitost si prostě odpočinout a aspoň na chvíli zapomenout na svý starosti, kterých má každý dost. Řeklo by se pohádka, protože tohle je to, co bychom všichni chtěli v normálním světě.